Ak dobre hovorím, tí 3 asistencie, takže asi maximálna spokojnosť. Jo, paráda, my sme ten zápas chceli vyhrať, vlastne Bojín dokonce jediná místa, kde chceme byť my, po těch 20 zápasech, nebo kolik to je dokonce. A museli sme vyhrát, jsem rád, že jsme se to dobře připravili, skučili jsme na ně hned od začátku a utrhli jsme 3 body. Bylo tam před tím zápasem naozaj cítit tu důležitost, lebo naozaj bylo to nie 6 bodový, možná o sezónní zápas, když ho prehráte, tak ztrácete už na ten míst 10 bodov, že to bylo také, že... Tak, já si myslím, že jsme profesionálové a každý to ví a každý ví, jak to ta pokoj vypadá, že ta že je Minsk před náma. Tak u nás to tak v kabině.